Ahoj, lidé dobří. Máme 6. července, minutěnku a zamyšlení pro dnešní den s názvem Dovedeš-li? Dovedeš-li mlčet a trpět? Pocítíš záhy nad sebou pomoc Páně. Pravý následování Krista Pána. Je to umění ze všech nejtěžší, ale dostává se mu největší odměny. Umět trpět a mlčet. Tedy ne pouze trpět, ale umět to. To znamená vložit v to krásu a hodnotu umění. Nejdokonaleji uměl trpět náš milý Pán. Z vůle Otcovi, pokorně, s odevzdaností do jeho vůle, s bezmeznou láskou, v kráse mlčení. Tedy nestačí prostě trpět, že se nedá nic dělat. Nýbrž vidět v pozadí vůli Boží a sebe v utrpení vidět jako Božího služebníka, který má právě nejtěžší funkci. A nepřestat milovat, nýbrž v lásce růst. I tu bolest učinit topivem v ohnisku lásky. Na takovou službu odpoví Pán záhy pomocí. Umět mlčet, to je ani sám se nezabývat svou bolestí. Ani se necítit nešťastným, ani Bohu, ani lidem si nestěžovat, ale pokorně a neochvějně vědět, že náš Pán zná čas a způsob, jak nám pomoci. Dovedeme mnohé věci, ale kdo dovede trpět? To je mistr života. Ne pouze mistr v určitém oboru, ale mistr univerzální. Amen.